Pandi, pojďme, už půjdeme. Pandi, bez řečí, pojďme, už prší stejně. Děcka, běžte z toho dolů, už prší, je to mokré, můžete uklouznout, tak pojďte. Komu to říkám? Říkám to vám. Zavolíte své rodiče, ať už jdete, protože je to mokré. Je to mokré, Vando, řekl jsem, okamžitě z toho slez. Já se nebudu tady, já jsem operní pěvec. Vidíš, už to ztrácím, zase budeme nezaměstnaní. Okamžitě, Vando, nerozčiluj mě. Budeš poslouchat, okamžitě z toho slez. Okamžitě, vidíš, já budu mi zase dávali, já mám vysoký tlak. Já nemůžu, tak snad nebudeš mě poslouchat, nebo ne? Takhle já si nebudu, tebe budu, nebo celé to snad není pravda. Nehoupejte si. Seruto! Dojde sápiš, kurva!